Je to už 8 let, co se Louis Tomlinson zúčastnil konkurzu v televizní soutěži a odstartovala éra kapely One Direction. Louis na to zavzpomínal na Twitteru, zejména poděkoval nyní už zesnulé mamince, která ho přemluvila, ať se konkurzu zúčastní. Po nečekaném rozchodu Zayna Malika s modelkou Gigi Hadid se začaly objevovat spekulace, proč tomu tak bylo. Důvodem jsou prý rozdílné názory na manželství. Zatímco Zayn se chtěl ženit, Gigi se na svatbu připadala ještě moc mladá. A to je prý důvod, proč se rozešli. Příští deska Justina Biebera možná nabídne něco, na co u něj rozhodně nejsme zvyklí. Album má být ovlivněno jeho vírou v Boha. Poslední dva roky je totiž Justin silně ovlivněn evangelickou církví a pravidelně promlouvá s Bohem. Jeho následující deska by tak měla mít náboženský podtext. Tento týden přinesl jeden velký comeback. Na scénu se vrací matadoři taneční hudby Swedish House Mafia, tedy Axwell, Sebastian Ingrosso a Steve Angello. Společný návrat na scénu ohlásili na tanečním festivalu v Miami. Do kin vstoupil nový film Ready Player One legendárního režiséra Stevena Spielberga. Je zasazen do roku 2045, kdy se svět ocitá na pokraji chaosu a kolapsu. Lidé však nalezli spásu ve světě virtuální reality. V pořadu Cinema Geek vás vezmeme na slavnostní premiéru do 4DX v Cinema City.